Milí priatelia, iste uznáte, že každý z nás už zhodil pekných pár kíl. Je tu však problém. Pokožka na tvári aj na iných častiach tela sa neprispôsobuje tak rýchlo úbytku hmotnosti. Ako sa nám dá pomôcť, pán doktor? Tak v souvislosti se změnou objemu tkání, které se týkají třeba obezity nebo redukce hmotnosti, vznikají asi dva takové základní možné problémy. V podstatě jednak uvolnění pokožky, to znamená tím, že vlastně redukujeme tukový polštář a pokožka má větší plochu, než potom takovou, která je potřeba, zůstávají různé ochablosti. Potom dalším rizikem, které může přinášet změna objemu zase při redukci hmotnosti nebo při náhlém stlousnutí, je vznik takzvaných pajizévek neboli strií, což jsou podkožní prasklinky, které se objevují právě při tlousnutí nebo třeba i při těhotenství. V podstatě na všechny tyto metody je možné použít některé z těch elektroléčebných přístupů. Oni totiž elektrické impulzy, které jsou prováděny například přístrojem pro facemio-lifting, urychlují metabolismus tkání, zvyšují elasticitu podkoží a dovedou zabránit anebo potlačovat vzniku těchto nežádoucích jevů, respektive v některých případech i tyto jevy odstraňovat. Pokud používáme facemio-lift k zpevnění uvolněné pokožky, používáme buď přístroje pro profesionální použití, které se používají v kosmetických salonech, anebo můžeme využít i přístrojů pro domácí použití. Tehdy použijeme plošné elektrody a na tělo zásadně používáme nižší frekvence, řádově asi okolo 10 Hz. Provádíme speciální pohyby, které se kombinují s přímý pohyb s hadovitým pohybem zpět. A vždycky provádíme tyto tahy asymetricky, to znamená samostatně na každé polovině těla. Potom na druhé polovině těla musíme samozřejmě tahy opakovat ve stejném počtu a ve stejné délce aplikace. Kromě ošetření uvolněné pokožky se dá plošných elektrod facemio-liftu využít právě i k léčbě těch podkožních prasklinek celulitidy, o které jsme už v souvislosti se zpomalenou lymfatickou drenáží a určitou formou obezity již několikrát hovořili. Ten druhý problém je otázka strií, podkožních prasklinek. Jejich odstraňování jakoukoliv metodou není nikdy absolutně úspěšné. Vždycky musíme počítat, že všechny ty metody mají efekt pouze částečný, to znamená, že strie se mohou zúžit, stenčit, ale zatím na světě neexistuje metoda, která by strie dokázala zlikvidovat definitivně a trvale. Při použití facemio-liftu na odstraňování strií používáme naopak elektrody bodové a kombinujeme nízké i vyšší frekvence, čili asi okolo 10 Hz i okolo 100 Hz. Ten tah, který provádíme vždy po každé jednotlivé strii, a to tak, že začínáme oběma elektrody na jednom okraji strie, jednou z elektrod přejíždíme na druhý okraj strie a hadovitým pohybem se potom vracíme zpátky. Je potřeba počítat, že tento tah je potřeba zopakovat během jedné jednotlivé aplikace řádově 20krát až 30krát. A ako môžeme pomôcť tvári? Tak právě pro použití na tváři byl vlastně přístroje typu facemio-lift konstruovány původně, čili jejich využití v otázce vyhlazování vrásek, omlazování pokožky nebo právě naopak zpevňování ochablejší pokožky je vždycky základní. V podstatě lze počítat, že třeba při aplikacích na obličej jsou v mnohých případech, zejména pokud používáme domácí přístroje, které nám dávají záruku takové pravidelnější, častější aplikace, tak ty výsledky bývají viditelné už někdy po 10-12 aplikacích. Nejčastěji to bývá viditelné okolo vrásek, okolo očí nebo případně u ochablých tváří. Takže tam ten facemio-lift má svoje základní použití. Na tváři musíme vždycky kombinovat obě dvě frekvence, čili jak nižší frekvenci, která působí více hloubkově a ovlivňuje hlubší podkožní struktury, tak i povrchové frekvence, které působí regeneračně na pokožku, na kůži a v podstatě doplňují toto ošetření i o takové vzhledové omlazení kůže z povrchu. Výhodou facemio-liftu obecně oproti kosmetickým přípravkům, různým preparátům typu gelů a léčebných přípravků je to, že ty elektrické impulzy mohou vlastně působit z těch vnitřních podkožních struktur a tudíž i efekt celého ošetření bývá nesrovnatelně vyšší než při běžné kosmetice nebo při běžných léčebných přípravcích. Toto je najzdravšia kytička, akú som kedy dostala. Je to brokolica. Dnes si spolu pripravíme zaujímavú plodinu, taký zelený karfiol, brokolicu. Prečo? Pretože mnohé výskumné pracoviská po celom svete skúmajú túto rastlinu vzhľadom na obsah veľmi dôležitých látok. Brokolica sa dnes stáva hitom pre veľký obsah ochranných látok.
karotenoidov, medzi nimi hlavne beta-karotén, ktoré majú silný protirakovinový účinok. Obsah mnohých ďalších biologicky dôležitých látok je v brokolici takisto veľmi vysoký. 100 gramov brokolice obsahuje toľko C vitamínu, koľko potrebuje dospelý človek na celý deň. Obsah vitamínu A v tomto množstve je postačujúci dokonca až na niekoľko dní. A vápnik, ktorý potrebujeme na celý deň, obsahuje brokolica iba v 500 gramoch. A brokolicu možno používať rovnako veľmi široko a dá sa pripraviť na rôzne spôsoby. Možno ju použiť v podstate rovnako ako karfiol, akurát, že je chutnejšia, jemnejšia. Na výskum tejto rastliny, ako som už povedal, sa venujú napríklad v Spojených štátoch milióny dolárov. My milióny dolárov nemáme, ale máme možnosť kúpiť si semiačko brokolice a na budúci rok vyskúšať túto plodinu vo svojej záhrade. Na prípravu brokolice zapekanej s bešamelovou omáčkou potrebujeme brokolicu, olej, sojové mlieko, celozrnnú múku a morskú soľ, ovsené vločky a muškátový orech. Jeden zväzok brokolice zaparíme vriacou vodou a necháme v nej stáť 4 až 5 minút. Potom brokolicu rozoberieme na ružičky, stopku pokrájame a vložíme do olejom vymazanej, ovsenými vločkami vysypanej ohňovzdornej misy. Zalejeme zdravou verziou bešamelovej omáčky, ktorú pripravíme takto. 3,5 lyžice rastlinného oleja s výraznejšou arómou, môže byť olivový alebo slnečnicový, zohrejeme na miernom ohni a zamiešame doň 5,5 lyžice celozrnnej múky. Dobre premiešame a pridáme trochu sojového mlieka. Všetko rozmiešame tak, aby sme získali hustotu pasty. Postupne pridávame ďalšie sojové mlieko, cirka 1,5 šálky a za stáleho miešania uvaríme omáčku takej hustoty, aby sme mohli zaliať pripravenú brokolicu. Omáčku ochutíme štipkou morskej soli a muškátovým orechom. Takto zaliatú brokolicu zapečieme cirka 15 minút v predhriatej rúre. Zdravím vás, milí priatelia. Dnes sa budeme opäť venovať brušnému svalstvu. Bočnému brušnému svalstvu, ale zapojíme aj priame brušné svalstvo. Láhneme si na podložku, ruky rozpažíme, zdvihneme nohy tak, aby tvorili strupom pravý uhol a snažíme sa dávať nohy do strán. Musíme precítiť bočné brušné svalstvo. Pre niekoho je to možno, že náročný cvik, ale zvládneme ho. Cvičenie opakujeme 6 až 10 krát. Keď sa nám zdá cvik ťažký, dáme si hlavu na podložku, nemusíme ju mať stále hore. A ešte, aby sme si cvik uľahčili, môžeme pokrčiť nohy v kolenách a cvik je o to ľahší. Tak, pozrieme sa, ako to ide pani Magde. Tento cvik je naozaj hodný na odbúranie tuku z brucha. Verím, že aj vy ste pochopili princíp tohto cvičenia. Cvičite s nami a teším sa na stretnutie s vami na budúce. Dovidenia.